stáli 4 vole debilové, fakt vole jděte do píči vole. Já nechápu tohleto prostě, jsou tam 4, oni naběhnou do půlky, zastřelí jednou, otočí se, běžej zpátky vole. A mezi tím se tam zrodí dalších 6 lidí vole, no tak jako mě poser do píči vole. Tak vole. Debilové vole. Ty jo, on tam vůbec ale není. Tam není, musí tam být, když tam určitě asi střílí, ne, do prdele vole. Jsem o toho kreténa mrtvej na respu vole. Mě už právě taky dávali na respawnu. Nebo na bázi, že jo. Tam naradil vole a hned mě to lítalo kolem hlavy. Ten vole a do hajzlu vole. Už tady zabijíme navzájem. Pojďte si dát. Jsme tady, kolik nás tady je? To píči vole, no, když půjde i David, tak bychom si mohli dát team deathmatch. Sorry. Já půjdu. Do píči 2 milici kolem mě proběhnou, ty vole. Mrdám na to. Končím, vole. Zero, nech lidi domluvit, ty vole, ty pořád řveš, ale oni se potřebují domluvit na něčem. Pojď se dát Zero squad deathmatch. Ono, no to mrdám, vole, úplně hoku. Chceš, vole, abych měl infarkt, ne, vole. Ale ne, tak tam se dá docela kooperovat. Tady nás se 6, můžeme 3 proti 3. Tak 6. 6 ne, no tak 5. Když to padá do modé. Tak makej, tak makej. Můžeš. No, jdu na to. Můžu? Můžeš, můžeš. Ty krávo. Ty krávoj. Ty vole, já letím někam do prdele. Ty vole, když spadneš. Já nevím. Ty už padáš. Skapal jsem. Dobrý, jsem tady, ty vole. Hej, přede nás stíhačka. Pojď ještě, něco tam udělej. Ty jsi gay. To z toho vždycky vyskočí.